Čau lidi. Takže tady jsem já, Avquart, a chci vám jenom říct, že právě jsem si udělal účet na YouTube a že mě teda, já mám takový divný fraps a ten se mi seká, když hraju třeba Minecraft a točím. Takže moc nebudu točit, ale možná mě uvidíte pardon, třeba s tím Mrzorganem a se Skitty Démonem, když budeme hrát nějaký let's play nebo já nevím co. Takže mě samotného neuvidíte a teda vám řeknu něco o sobě, třeba tak teda je mi 11, doopravdy se jmenuji Martin, žiju v Praze, co bych vám ještě řekl. Takový osobní video, no, tohle je. Teďkon teda stojím na serveru Ghost Mineblock, no. Aha. To je tak všechno. Jenom jsem vám se chtěl představit, no. Tak tohle bylo i takový trošku testovací video, jo. Takže se nedivte, jestli to bude nějak špatný, nebo tam nebude všechno, co by mělo být, jo. Tak prosím, budu rád aspoň za, nevím, 5 odběrů, nějaký hezký komentáře a děkuju. Čau.